Ahoj děti, stranou 46, nadepsanou D2, zakončíme čtvrtým cvičením, které, když si prohlížím, tak určitě zvládnete samostatně. Dítě je to jenom, však vy víte co. Přerušte video, za chvíli si porovnáme řešení. Nejdříve, abyste se přesvědčili, že víte, co máte dělat, jste si přečetli zadání. Pokračuj v řadě a napiš. Tak, jdeme pokračovat. 16, 17 a poslouchám. 18 a dál. 19. To bylo od toho nejmenšího po to největší. Ale tady pozor, 17, 16, ubíráme po jedné, takže tady bude následovat. Ano, 15 a tady 14. Tady jste si nejdřív museli říct, jestli to bude do kopce nebo z kopce. Tady je menší číslo, tady je větší číslo, takže to bude od menšího k většímu. Desítce předchází 9, 9, 10, co dál? 11 a dál 12, 13. Tady jste se na to podívali, 19, 17. Takže od většího klesáme k menším. Takže před 19, tady 20, 20, 19, 18, nespěchejte s tím dalším číslem 17 a tady 16. Jo. Tak a tady už říkejte, zamyslete se. Nebo vy už jste se zamysleli. No a tady bude? Slyším 17, 16, tady bude? Slyším 15, 14 a tady, to nejmenší, 13, protože to jde od největšího v této řadě k nejmenšímu v této řadě. No a tady? Haha, zase 11 slyším, 9, 8, 7, řešení. Svítíme zeleně. No a vy to tam máte také správně ve svých sešitech, že ano? Tak si tam nakreslete smajlíka anebo jedničku s